Brány obnovy, meditace. Pohodlně si sedni nebo lehni. Obklop se světlem vědomí jednoty. Může to být jakékoliv zářivé světlo. Může se to měnit. Může být zlaté, zlatobílé, duhové, fialové. Může mít jakoukoliv barvu. A vnímej své hluboké nádechy a výdechy. Do svého srdce vdechuješ lásku a vydechuješ klid. A uvolni celé své tělo. Od pokožky hlavy až po chodidla. Uvolni pokožku hlavy, čelo, uši, oční víčka, tváře, čelist, krční páteř a celou páteř, obratel po obratli až po kostrč. Uvolni i ramena, lokty, zápěstí, celé ruce až po konečky prstů. Uvolni i hrudní koš, žebra, bříško, podbříšek. Uvolni i kyčle, kolena, kotníky, celé nohy až po konečky prstů. Celé tvé tělo je příjemně uvolněné, vláčné, obklopené světlem a naprosto v bezpečí. Vnímej své srdce a energii, která z něj proudí do okolí. Tato energie kolem tebe vytváří bránu. Můžeš ji vnímat jako bránu z krystalu, plazmy, energie. Mohou to být klasické dveře, okno, sloupy s obloukem. Může mít jakoukoliv barvu, barvy. Může se to i měnit. Taková brána, jaká se kolem tebe vytvořila, taková tam má být. A ty zhluboka dýcháš a pozoruješ bránu, sebe i vše okolo. A vnímej zem, tep země, kotvu země, zapus kořeny, uzemni se. Té bráně, ve které stojíš, najednou začíná probleskovat energie. Něco jako blesky, elektrika, světlo. A ta energie začíná rozbíjet, rozmělňovat vše staré a již nepotřebné, co právě teď
můžeš pustit. Rozbíjí různé krusty, okovy kolem tebe. Drtí se na prach a přeměňují v ohních, které hoří v tobě i okolo. Sluboka dýcháš, jen to pozoruješ. Vnímáš uzemnění. Ty blesky, ta energie může rozbíjet i různé okovy, řetazy, pouta, pásy cudnosti, mříže, řetazy. Můžeš mít kolem sebe i obaly z kamene či nějaké keramiky, jako socha, které se nyní rozbíjí. A vše, co tě spoutává, a všechny hradby a zdi, vše se drolí a přeměňuje v plamenech. Dýchej zhluboka. Odpadají poslední kousky toho, co nyní můžeš uvolnit. Jakoby z tebe spadlo kamení, tíha, závaží. Cítíš se lehčí, svobodnější, větší. Nyní brána mění energii na takovou svítivou, zářivou plazmu, jako by jí protékal svítivý gel či třpitivý med nebo nějaká energie. Tato energie tě nabíjí. A před tebou se začíná tvořit velké množství bran, které na sebe navazují a míří do nebes, ke slunci, dalším hvězdám, hvězdným soustavám. Mohou procházet mlhovinami až ke zdroji. A ty se nyní vydej těmi bránami až tam, kde tě to pustí. Může to být na nějaké slunce, hvězdu, ke zdroji. Letíš těmi branami jako nějakým zářivým tunelem nebo spirálou. Až se na nějakém místě zastavíš. A vnímej tu energii, která se tady nachází. Může tu být světlo, které tě prostupuje. Tvá pokožka, vlasy se mohou třpitit a ta energie prochází svaly, kostmi, orgány, krví, buňkami, DNA.
Můžeš zažívat pocity lásky, blaženosti, světla. Tvé tělo může vibrovat. Můžeš cítit teplo, ale i chlad. Energie, mohou přicházet informace. Můžeš si tady jen tak levitovat v energii, která tebou prostupuje. Načerpej vše, co potřebuješ. Vtáhni tu energii i to světlo až do svého hlubokého nitra. Do všech buněk. Nasyť se touto energií. Až to ucítíš, tak se začni těma branami i s touto energií vracet do té brány, kde jsi začínala s meditací. Opět letíš tunelem až k zemi či nějakou spirálou. Procházíš branami, které tato energie obtáčí, obnovuje, sloupy vystužuje, energii aktivuje. A nyní si opět tady a teď ve svém těle a kolem tebe je energie brány. A nyní se začínají tvořit brány směrem dovnitř, do tvého nitra, hluboko, až k tvému srdci. A ta energie opět každou bránu obtáčí, obnovuje, odemyká zámky, uvolňuje obruče. Můžeš cítit praskání těch obručí, slyšet zvuk zámku, když se odemyká. A jdeš více a více do sebe, do své hloubky, do svého nitra, do svého srdce. A opět se rozplyneš v té energii srdce, v lásce, blaženosti, světle. Každý se dostane do jiné úrovně, tam, kde nyní může být. A vnímej tu energii, ty pocity, barvy, informace, které přichází, ale může to být i takové zvláštní nic, anebo všechno, a možná i všechno a nic zároveň. A z této energie se opět vyzař ven,
až do energie aury a tvého energetického pole, až do tvé brány. I tvá aura, tvá energie září touto energií, tímto svitem, tímto hvězdným třpitem. Zaceluje se, zhušťuje, zpevňuje a prozařuje. A nyní opět před sebou vnímáš brány. Tentokrát nejsou rovně za sebou, ale jsou rozmístěny všude. Na zemi, pod zemí i ve vzduchu. Vlevo, vpravo i rovně. Před tebou i za tebou. Mohou mít různé barvy, tvary i velikosti. A v těch branách se tvoří opět energie, plazma, světlo, elektrika, blesky. A pokud jsi již v životě něco pochopil, pochopila, mohou se k tobě nyní navrátit tvé části, které si někde traumatem, pocitem oběti nechala v té situaci, ať už v tomto nebo v jiném životě, mohly vzniknout i nějakým prokletím, uhranutím, pomluvami. A ta energie, ty částečky, se začínají zbíhat ze všech směrů, dimenzí, prostorů a časů, a seřazují se za jednou nebo více branami. A vstupují do té energie v těch branách. A tam se regenerují, znovu zrozují, osvobozují, nabíjejí se světlem a novou energií. Jako by mi probleskovala elektrika, blesky, plazma, světlo. A ty částečky více a více září. A jakmile jsou prozářené, prosvětlené, tak se vrací zpět k tobě. Mohou vplout do jakékoliv tvé čakry, do tvého srdce, kdekoliv do těla, i do tvé energie nebo aury, či přímo do buňky, do DNA. Vnímej, jak se zvětšuješ, jako by si měla nebo měl větší kapacitu, celistvost. Cítíš radost ze svých navrácených částí, z prosvětlení a přijmutí svých traumat a stínů. V následujících dnech, týdnech, měsících se ti mohou vyplavovat nějaké traumata, i třeba v noci, ve snu. Začnou se uvolňovat, prosvětlovat. Navracet ve světle k tobě, ke svému přijetí.
stále proudí energie branami. Může proudit jednou, více nebo všemi. Z různých časoprostorů, dimenzí, realit, paralelních světů. Vše, co se k tobě nyní může prosvětlené navrátit, navrací se teď. V sobě více světla, energie, vitality. A brány začínají postupně mizet? Nebo mizí energie, plazma, elektrika, která se v nich nachází? Vše, co si nyní mohl či mohla pustit, přijmout, pročistit, se stalo? Až to ucítíš, můžeš přijít znovu a pokračovat. Prociť opět bránu, která je kolem tebe, sebe, své tělo, své srdce. Vnímej kořeny, zem, tady a teď. Sluboka se nadechni a vydechni, až do konečku prstu můžeš třikrát. Sluboka se nadechni a vydechni až do jádra země. Můžeš třikrát. Vnímej kořeny, které z tebe vyrůstají do země. Vnímej tep země, srdce země, krystal země, kotvu, hlínu, kořeny, magnetismus země. Pokud potřebuješ ještě více uzemnit, můžeš si zavolat strážce země, kteří třikrát hlasitě bouchnou, tyčí, holí o zem, až ten dunivý zvuk ucítíš ve svých tělech, buňkách, v DNA. Srdce země, tep země, krystal země, magnetismus, kotva, hlína, kořeny, tady a teď. Prociť hmotu svého těla, prostor, ve kterém sedíš nebo ležíš, co je před tebou, za tebou, vedle tebe. Můžeš zahýbat prsty na nohou, promnout si pokožku, zakroutit hlavou. A otevři oči. Jsi tady a teď. Ve své celistvosti, kráse, radosti, světle a v nové energii. Ivona Antalí, klíček srdci.cz